Za chvilku bude mačkanice. A mi první dortík se vždycky musí rozmačkat. Jo, tak já můžu taky. Ty jsi už rozmačkala dortík svůj. No, nerozmačkala. Ne, tak si plácni. Kamilka, když měla 1 rok, tak jí její dortík vůbec nezajímá. Tak si trochu zatlapkuj. Doma tiskovat dortu. To je paráda.